předávám vedení zasedání panu místostarostovi Kučerovi. On říkal, že bude zhruba stejně rychlý jako já v předchozím bloku. Tak já děkuji, vítám vás po přestávce, která teda už, myslím, že i z rezervou jsme ji přetáhli. Takže si dovolím pokračovat dnešním jednání. Dostáváme se k bodu 7, který se týká odboru školství, mládeže, tělovýchovy a cestovního ruchu. U stolečku stojí jeho vedoucí, takže předávám Dušanovi Vráželovi slovo, aby nám představil bod 7.1. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Jak bylo řečeno prvním podáním, které předkládáme, návrh na schválení dodatku číslo 2 ke zřizovací listině Městské knihovny Rožnov pod Radhoštěm. Žádost podal ředitel Městské knihovny, je součástí té přílohy, kde podrobně popsal, z jakého důvodu chce doplnit tu zřizovací listinu v té části doplňkové činnosti, který chce rozšířit o tu pohostnickou činnost, o tyto drobné možnosti nákupu a podobně. Takže v té žádosti je to pěkně popsáno, takže proto předkládáme návrh na změnu toho dodatku a proto, že máme zkušenosti, že je dobré mít vždycky, když je nějaký dodatek, tak i úplné znění té zřizovací listiny, protože to je základní dokument, který upravuje vlastně činnost té příspěvkové organizace, s kterým se vždycky pracuje, tak předkládáme zároveň i úplné znění, které je potom přehlednější, účelnější, proto vlastně jednání, když je potřeba. Tak děkuji, otvírám rozpravu. Má někdo dotaz? Pokud tomu tak není, tak a vidím, že se hlásí pan Vychodil, tak prosím. Jenom krátký dotaz, chtěl jsem se zeptat, jakou velkou obchodní činnost bude dělat knihovna, protože jak jsem se díval, to má úplném znění je malou obchod, velkou obchod. Jakou velkou obchodní? Vy jste říkal drobný? Je to popsáno v té žádosti, o co by se jednalo, ale v podstatě tady přítomný pan ředitel, tak on by vám třeba vysvětlil konkrétně, o co vlastně by se jednalo. Poprosíme Pavla Zajíce. Dobrý den, já jsem vycházel z definice živností a tam je přesně uvedeno takto velkou obchod, malou obchod. A protože se jedná o drobný prodej věcí, které v souvislosti s činností knihovny vznikají a připadá nám dobré tyto věci posunout dál, tak jsem se rozhodl o umožnění tohoto prodeje. V případě hostinské činnosti se to jedná opravdu o drobné občerstvení v rámci nebo zkvalitnění komfortu služeb, které k němu provádí. Já to doplním, to je vzhledem k tomu, aby té zřizovací listině bylo odpovídající znění, které odpovídá tomu živnostenskému zákonu. Když živnostenské oprávnění řeší malou obchod, velkou obchod, tak to je ten text. Přesně to je definice. Má ještě někdo dotaz? Pokud tedy ne, tak ukončuji diskuzi a prosím o promítnutí usnesení. Děkuju a prosím o hlasování. Tak, usnesení schváleno a můžeme pokračovat bodem 7.2. Takže tady v tomto bodu předkládáme zastupitelstvo návrh na rozdělení podpory činnosti nestátních neziskových organizací působících na území města. Jde o tu první část, kdy už komise zasedly a zpracovali návrh, který je možno předložit zastupitelstvu města. Nám se trochu do toho ještě vložila legislativní změna, kde jedná se především o změnu toho zákona 250/2000 Sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů, kdy se mění legislativa možnosti poskytování podpory právě nestátních neziskových organizací nebo spolku po novém z obcí a podobných institucí. To znamená, dochází zde především ke změně vztahu smluvního, který už musí být nadále poskytován na základě veřejnoprávní smlouvy. My po zkušenostech, že jsou některé u nás neziskové organizace, které potřebují už finanční prostředky na začátku roku, aby nebyla ohrožena jejich činnost, předkládáme právě tady toto jenom pro program 2 a pro program 7 tu první část navrhované té podpory. V tom programu 2 se jedná vlastně o sport a o peníze, které jsou určeny na opravy, údržbu a na činnost těch organizací, které mají majetek ve své správě nebo jsou její vlastníky. Tam se sešlo 4, můžeš...
slyší nám 4 žádosti, možná, že někoho pomýlilo, že FC tam má 2 žádosti, ale je to z toho důvodu, je to jednak formální záležitost, ale je to z toho důvodu, že oni chtěli odlišit vlastně tu žádost, která se týká té rekonstrukce, ucelené rekonstrukce toho hřiště od té běžné činnosti, kde je potřeba zaplatit nějaké energie, nějaké mzdy a takové tyto věci. Tak jenom z toho titulu jsou vlastně podány 2 žádosti. Klidně to mohlo být jedné, ale jedna formální věc. Takže komise zasedly a v souladu, sportovní komise a v souladu s pravidly, které jsou pro program 2, navrhuje tady toto rozdělení. Obdobně je to u toho programu 7, kdy to navrhuje sociální komise. Jestli tak ve stručnosti stačí. Takže děkuju, otevírám tedy rozpravu k tomuto bodu. Pokud tady nejsou žádné dotazy a přihlášení, tak poprosím o návrh usnesení. Prosím o hlasování. Tak i tento bod byl schválen, děkuji. A přejdeme volný bodu 8.1, který přednese inženýr Marcin z oboru rozvoje. Čímž mu předávám slovo. Hezký dobrý večer. Máme sem jeden bod, jedná se o projednání a schválení smlouvy právo provést stavbu v rámci projektu podjezdu Kostelský pod mostem a vybudování děleného přechodu pro chodce. Schválení smlouvy o právu provést stavbu je nezbytným podkladem k tomu, aby bylo vydáno stavební povolení na realizaci, a to ukážu realizaci tady tohoto bezpečnostního ostrůvku s přechodem pro chodce. Jak jsem zmínil, název toho projektu, jedná se o jednu součást celého připraveného projektu cyklopodjezdu pod mostem Mureníka. Nicméně tady je trochu specifikum v rámci tady tohoto ostrůvku, protože se jedná o stavbu, která bude budovaná na pozemku ředitelství silnic Zlínského kraje. Z toho vyplývá, jak jste se ve smlouvě viděli, že město na své náklady vybuduje právě tady tento ostrůvek, který bude navazovat právě na vyústění cyklopodjezdu a i na své náklady bude zajišťovat údržbu. Navíc v průběhu realizace bude pak ředitelství silnic Zlínského kraje patří smluvní náhrada za omezení dopravy ve výši 20 Kč na metr čtvereční a na den bez DPH. Nicméně jedná se o standardní podmínky, které město realizuje na pozemcích ředitelství silnic Zlínského kraje. Možná jestli nějaká diskuze k tomu, nebo jestli chcete blížší se s vámi diskutovat. Tak, děkuju. Otevírám tedy diskuzi, pokud má někdo dotazy k tomuto bodu 8.1. Nikoho přihlášeného nevidím, takže si dovolím ukončit diskuzi a poprosím o usnesení. A prosím o hlasování. Takže bod 8.1 byl schválen a já si dovolím předat slovo panu starostovi v řízení jednání. Tak, děkuji svým 2 kolegům za vedení zastupitelstva a přejdeme k bodu 9.1. Tím je pověření určeného strážníka plněním některých úkolů při řízení městské policie ročního roku. Víte dobře, že po panu Grossmanovi se vybírá nový vedoucí, který byl v září loňského roku vybrán. Byl to pan bakalář Pilář, kterého tímto prosím, aby se nám všem ukázal. A nebojte se nás, pane Piláři. Pojďte ještě blíž, nebojte, ale vás vidíme pěkně do světla. Poprosím ho, aby nám řekl krátce jenom svých pár slov o svém představení
něco málo o tom, co městskou policií plánuje, protože jsme dohodnutí na jakýchsi postupech, takže tímto pana Pilaře představuji a poprosím ho teda o nějaké představení se. Dobrý den, bude odpoledne, hezké odpoledne. Jak se jmenuji, už víte, loni v září jsem úspěšně absolvoval výběrové řízení na post ředitele městské policie. Ředitel městské policie je označení zkrácené, jinak to správně formální označení zní v zákoně. Pokud dneska projdu vaším hlasováním, tak v podstatě od 1. března bych měl zastávat tady tuhletu pozici. Jaké mám plány? Mám plány takové, že veškeré svoje poznatky a zkušenosti z dosavadní 20leté praxe u Policie České republiky chci nějakým způsobem uplatnit a prodat a využít při řízení městské policie v Rožnově. S vaší pomocí a s vaší spoluprácí hodlám vést a řídit v Rožnově městskou policii moderní, dynamickou a takovou, která bude koncipována především jako služba občanům města a která samozřejmě bude připravena plnit úkoly jak v rámci i mimořádných událostí, tak hlavně udržovat ten běžný klidový stav ve městě a bude připravena patřičně zakročit taky proti těm, kteří ten klidový stav se budou snažit narušovat. Celková nějaká koncepce, kterou mám připravenou, tak samozřejmě je, ale vzhledem k tomu, že máte za sebou a před sebou ještě nějaké další jednání, tak asi není úplně vhodné vás teď tím zatěžovat. To je tak asi všechno, děkuji. Děkuji za představení. Já jen doplním, že pan Pilař bude ustanoven do funkce od 1.3. Do té doby povede městskou policii ještě pan Grossman. Pane Grossmane, pojďte taky za náma. Tímto přeju, aby zdárně dovedl městskou policii do konce února bez velkých problémů a předpokládám, že s oběma pány se budeme vidět jenom u společenských záležitostí a ne třeba u silvestrovských večírků na nejmenovaném hotelu. Takže děkuji vám, pánové, za představení, děkuji panu Grossmanovi za vykonanou funkci a za vedení policie a poprosím o diskusi pan Šulgan. Já bych se chtěl zeptat jenom, kde máte prosím trvalé bydliště. Já mám trvalé bydliště ve Valašském Meziříčí. Tak, pokud není žádný dotaz nebo žádný diskusní příspěvek, ukončuji tuto diskusi a prosím předneste návrh usnesení. Tak prosím, hlasujme. Tak, usnesení schváleno. Pane Pilaři, já vám gratuluji a přeji hodně sil do vaší zdárné práce pro město Rožnov. Děkuji, přeji vám hezké odpoledne. Naschledanou. Tak, a budeme pokračovat bodem 9.2 a tím je schválení plánu kontrolní činnosti kontrolního výboru pro rok 2015 a poprosím pana Zavadila, předsedu kontrolního výboru, aby nás seznámil s tímto bodem. Dobrý večer. Zastupitelé, požádám vás o schválení plánu kontrolní činnosti. Kontrolní výbor předkládá zastupitelstvu města Rožnov pod Radhoštěm ke schválení následující plán kontrolní činnosti kontrolního výboru zastupitelstva města Rožnov pod Radhoštěm pro rok 2015. A to za prvé kontrola místních poplatků, za druhé kontrola komerční organizace společnosti Komerční domy Rožnov, společnost s ručením omezeným. Město Rožnov pod Radhoštěm je 100% vlastníkem této společnosti se zaměřením na energetiku Bečva na ulici Lesní 2330, 2331, 756 61 Rožnov pod Radhoštěm. Za třetí kontrola příspěvkové organizace
Městská knihovna Rožnov pod Radhoštěm, Bezručová 19, Rožnov pod Radhoštěm. Tak, děkuji. Prosím, hlásí se někdo do diskuse? Pan Hrnčárek, prosím. Jestli mohu jenom upřesnit trošku, jak zní legislativa, je tam návrh teda kontrola místních poplatků, ano, je možno kontrola místních poplatků, ale to řízení je tajné a podléhá daňovému řádu, čili nemůžeme poskytnout souhrnná čísla. Jestli to si uvědomuje, protože pokud se zeptáte, jestli pán XY zaplatil, já vám to říct nesmím. Čili u místních poplatků je daňový režim, pracujeme se stejnými předpisy jako finanční úřad a můžeme poskytnout komukoliv panu starostovi obecná soudná čísla, ale konkrétně detaily použít poskytnout nemůžeme. Ano, jsme si toho vědomi a děkuji za připomínku. Pan Kopecký. Dobrý podvečer. Já bych se jenom chtěl zeptat, jaká kritéria jste uplatnili při výběru, respektive při stanovování toho plánu činnosti? Jinými slovy, jak jste dospěli třeba právě k těm komerčním domům a městské knihovně? Tady nespochybňuji, jenom by mě to zajímalo. A my jsme v souladu s tím, že každý z členů mohl navrhnout některý plán té kontrolní činnosti a hlasování jsme si zvolili právě tady 3 kontrolní nástupy. Pan starosta se nám ztratil. Omlouvám se, že jsem se vám ztratil, už jsem tady, ale byl jsem prověřit jednu informaci a to je možná jenom můj dotaz na pana Zavadila. Samozřejmě vnitřní audit města se do příspěvkové organizace může podívat, do komerční organizace už se může podívat pouze na investice, které tam město samo vkládá. Máme prověřeno, že kontrolní výbor může do této organizace takto přímo jít. Jestli mi to můžete vysvětlit, děkuji. Co se týká tady této zprávy, tak máme prověřeno, že můžeme do této kontrolní činnosti. Výborně, děkuji, to mi stačí. Má prosím ještě někdo nějaký dotaz? Takže diskusi ukončuji a prosím o přednesení návrhu usnesení. Prosím, hlasujme. Tak, děkuji. A je před námi, než otevřeme různé, poslední bod 9.4, a to je vyvěšení tibetské vlajky na budově městského úřadu. A omlouvám se, přehlédl jsem bod 9.3, beru zpět. Takže prosím 9.3, informace o jednání řádu kontrolního výboru. Poprosím zase pana Zavadila. Děkuji. Vážení kolegové, předkládám vám na vědomí jednací řád kontrolního výboru Zastupitelstva města Rožnov pod Radhoštěm. Jednací řád byl schválen kontrolním výborem dne 29.1.2015 a nabývá účinnosti dnem 1.3.2015. Jednací řád bude zveřejněn na webových stránkách města Rožnov pod Radhoštěm. Tak, děkuji, prosím, otvírám diskusi. Tak pokud není nikdo, kdo by se chtěl pana Zavadila na to zeptat, tak tu diskusi ukončuji a prosím, předneste návrh usnesení. Tak, teď je bod 9.3. Má to, omlouvám se, takže bereme jenom na vědomí informaci, děkuji. A přejdeme k tomu bodu 9.4. Poprosím paní Kosovou. K tomuto bodu už bychom usnesení přijmout měli. 10. března
se každoročně připomíná povstání Tibeťanů vyvěšením tibetské vlajky. Je to den, kdy se tyto vlajky vyvěšují nejenom s ohledem na historické události v Tibetu, ale jako protest proti porušování lidských práv a proti omezování svobody a jakékoliv snahy o národní svébytnost. Tibetská vlajka je symbolem nesouhlasu s násilným potlačováním práv a svobod národů a menšin na celém světě. Z tohoto důvodu vám předkládáme tento návrh a prosíme vás o souhlas s vyvěšením tibetské vlajky na budově městského úřadu. Tak děkuji, prosím, otvírám diskusi. Pan Kučera. Já standardně diskutuju k tomuto, když je předložen. Chci říct, že nemám nic proti tomu, aby byly symboly, které zdůrazňují ochranu lidských práv. Těch symbolů ve světě může být hodně. Vemte si Chile, Pinocheta, 10 000 mrtvých, které vznikly v Chile a podobně. Vemte si situaci na Ukrajině, vezměte si Islámský stát a nebezpečí, které dneska hrozí. A já zrovna jako aktuální vyvěšení tibetské vlajky nepovažuji, a proto nebudu pro to hlasovat. Děkuji, prosím, hlásí se někdo další do diskuse? Tak, vzhledem k tomu, že se nikdo další nehlásí, prosím, předneste návrh usnesení a prosím, hlasujme. Tak, podle toho, jak to vypadá, tak vlajku vyvěšovat nebudeme. Těsně. Tímto jsme vyčerpali klasické body programu zastupitelstva a je před námi poslední bod, a to je různé. Prosím, hlásí se někdo do diskuse? Pokud se nikdo nehlásí, tak já se teda přihlásím a když jsem vás ještě chvilku potrávil, ale ne dlouho, tak mám pro vás zcela zásadní informaci, a to je o počtu obyvatel v Rožnově pod Radhoštěm. Momentálně podle posledních údajů je nás 16 899. Tudíž, pánové a dámy, mohli bychom se postarat o to, že těch 17 000 se blíží velmi rychle. Nevím, jestli to náhodou nevyřešíme jako v New Yorku, kde jsem nedávno viděl takový dokument, kde na čas vypli elektrickou energii a pak za 9 měsíců poznali velký populační nárůst. Tímto se dívám na pana Macka z ČEZu, jestli by se to nedalo zařídit, protože... Tak, potom populační takže ta první informace je, že nám vzrostl počet obyvatel, a teď informace pro pana Románka, který už bohužel nevydržel. Znamená to, že my 3 uvolnění máme o 50 korun a 50 haléřů větší výplatu hrubého. Takže to bylo, prosím vás, do různého. No a tímto ještě na to reaguje pan Kučera starší. Ano, máte slovo. Bylo to vtipné a jako bonmot hezké. Já jenom bych chtěl připomenout, že Rožnov po roce 89 bylo 18 500 obyvatel a my jdeme stále dole. Jestli teď jsme malinko šli nahoru, tak je to dobře, ale máme co dohánět, abychom byli lepší, a je to otázka strategického plánu zaměstnanosti a vše věcí, které tady z hlediska socioekonomických ukazatelů Rožnov drží. A my víme, že teď se připravuje i program, co se týká strategie zaměstnanosti ve Zlínském kraji, kde taky se hodnotí jednotlivé regiony, včetně Ružnovského, ORPčka, a je tam řada zajímavých údajů, které se dají využít prostě pro práci města jako takové. Ano, děkuji. Prosím pana Kučeru. Druhého. Já si jenom dovolím navázat na pana starostu a chtěl bych s dovolením veřejně oznámit, že jsem se se svou přítelkyní pokusil o to teda zvýšit to číslo a že v červnu by to mělo být
16 900 rovných. Tak tímto poetickým zakončením a po vzoru pana místostarosty, který se toho ujal a chytil to za správný konec, tak vám dnes poděkuji za účast na veřejném zastupitelstvu. Než vás necháme odejít, tak vás ještě jednou žádám a tímto prosím, pokud budete mít na nás dotazy, klidně se na nás obracejte. Předpokládáme, že další, bohužel, mimořádné zastupitelstvo by mělo být teda 24. března a v té tradici těch schůzek před zastupitelstvem budeme i dál pokračovat, tak si vás tam potom dovolím někdy pozvat na to, aby jsme se poradili dopředu. Tímto ještě jednou děkuji všem za účast a pěkný večer. Nasledanou.